Matěj, vyspí se. Tady to je další díl z tohoto našeho krásného hardcore světa. Kubo, líbí to. Aby jsme se mohli vyspat a byl den. Jakoby zjistil jsem, že se mi vrátil můj pes, který se teď tady magicky objevil. Magie. Takže teďka jdu jakoby já prozkoumám, rozhodli jsme se, že se jakoby rozdělíme teďka. Jo, a teďko... Doufám, že to chápu. Já jsem moc jiný tam dát, takže tam stejně nebude, ale prostě jsme nepodváděli. Kubo, mám tady pro tebe. Já jsem si jenom, když jsem vypil to natáčení, tak jsem si jenom jakoby udělal věci. Chvíli jsem ještě prozkoumával, mám uložen soustřednice Trial Chamberu, který jsem našel. Ty máš Trial Chamber? Jo, mám. Ale já jsem ho neutil, protože... Kubo, mám tady pro tebe tu sekiru, jo? Mejsko. Počkej, jakoby... Jako Kubo, mejsku používat tady radši až to ten mama bych řekl. Root... Jo, Kubo, mejsku. Musíme completenout trade. Berte si našeho Woodland Mansion, ne? Jsi říkal. To bylo v tom minulém. Pyro! Napojil se, je tady. Hele, vesnič prodává železnou exku. To já mám. Určitě se jenom... Guys, to video bude mít asi 20, nebo Dark, prostě si vyhledej Dark a pak tam kdybych tě teďka zdobil, tak bych získal tvoje věci. Pojď. Jo, ale Kubo, už by tady Bert nebyl a pak by jsem já zabil tebe a už bys tady nebyl ani ty. Máš zač. Stejně jako se včera Bertovi vysvětloval, že pokud bude X-Reva, tak tady nebude. F. Nevíš, že si to F dokonce. Jo, Kubo, já ti jenom ještě jednu věc si ukážu. A Kubo, na tebe to platí taky ten X-Ray, jo? Já vím, že ho máš sežerej. Kubo, pojď sem ke mně, já ti ještě něco ukážu, pojď za mnou. To je něco nemáš štít? Jako... Ne, ale tady tím směrem jsou ovce, tak ty si zabij si je pro postel. Tak se jako můžeš, jako víš co, můžeš ho mít stažený, ale nepoužívat ho. Používat to jenom na, no, já jsem třeba našel, já mám u sebe třeba 2 Enchanted Breeze, ale pak jsem s nima zdechnul, to bylo ještě ve starý bejsce. Kamo? Hlavu Mati, mohu být tak podobně, kdybyste natočil jedno video, potom byste nějak, au. Jo, Kubo, kolik máš voln? 2. Tak já mám pro tebe ještě jedno. Já potřebuji rychle lootnout čestku, kámo, a tady nejsou prostě dveře. Já jsem našel Ice Spike, nebo co to je, kámo? Takže jo, tam je vesnice. Vylucená, ale Matěj tam dal. Já potřebuji kámo papírky, protože papíry se budou jako hodit. Až budeme mít třeba elitru. Na elitru. Já se docela bojím toho, že já jsem nikdy jako neporazil Enderdraka bez toho, než by se zdechnul. Já jo, a tak teďka jsme 4. Tak doste water jako... bucket. Jakože já nemám iron. Víte, já jsem vždycky zdechnul na to, tak běž tišit, já jsem vždycky zdechnul na ten jeho dech, který se dá nabrat do lahví. Takže nice, prosím prokopej se, dělej, já mám 3 bublinky. Jako super, já nemám ani armor, kámo. Já vás za chvíli prostě tady utopím. Jinak, jak se máte, diváci? Já nemám Radišovskou kontrolu YouTube. No, ne, já nemůžu se kouknout na tvůj YouTube kanál, to ano, to mi nejde. Já mám otázku. Dělali bychom třeba jakože bychom natáčeli jakože i my a měl by si streamy jakože i od nás. Kubo, streamovat můžeš asi nebo jakože POVčko. Ale jakože POVčko tak si stáhni OBSko. Já nevím, jak se to vztahuje, Kuba, podle mě. Kamo? To je na Microsoft Store asi, že? Co? Na Google, normálně. Hej, já bych jako se rád dostal třeba, nevím, do džungle, někam. Kamkoliv, ale kámo, ať není to superkový dřevo. No, já tady jezdím, kámo, jak blbec. Jakože já se jenom ptám, jakože já nechci úplně. Já absolutně že bych třeba šel do Endusa. Pipi kiwi.
Já mám potřebuji najít ten treasure, který nevím ani prostě kde Jaký je. treasure, kámo? Jaký treasure? Ale ty seš treasure. Víš, to je taky treasure. Už se to zvětšuje, to. Lenkaj. Violet je treasure. Počkej, jelikož tady takhle jdu tam. Jo, Matěj, dneska se stala taková jedna věc, že nám... Já ti řeknu, až přestaneš natáčet. Ty vole, medvěd na mě útočí agresivní. Kuba, můžu... Lapis, emerald. Prosím, Matěj, počkej, já vlastně můžu rekordovat. Že jo, já mám Lunar, tak já můžu rekordovat. A ty, no tak ale ty tam nebudeš mít jako mikrofon. Tak ten tam máš, že jo, ty? Počkejte, tady je drone. já jsem tady za chvilku brb. Brbe. Se líbí, jak jsme se každý rozsutekli někam jinam. Ano, protože teďka je ta část, kdy se každý hledá loot, ale kámo, Kubo, pokud chcípneš je vš. Já mám 20 dia, už mám 20 dia. Jo, trust. Já nemám ani jeden. Já mám kopr. Já si dělám kopr armor. Jsem minus 51. Tak ty aspoň někde seš. Kubo, víš co hledá, já teďka kámo prostě hledám ten takový ten treasure. Super, kolik mám? Super, 400 FP. Teda pixel. Lepší nějaký armor než žádný. Kámo, prostě to si zase monstra. Kamo, já se nemůžu vyspat. Já to lívnu a vy se vyspíte. Šlo by to tak. Jo. Pana, Ale on tady je Bart, takže. Že to nejde. Kubo, tak se Pana prostě jsem jako dvě úložiska vedla v tobě. úložiska. Diamant. Tak jestli... Počkej, Diamanty. já už jsem velký, počkej, já už jsem na té mapě jako větší. O dost Mám větší. 11 dia. Co to Malaška? Jako dost větší. Já Super, nejdou mi vykraftit logy. já jsem treasure hunter. Já prostě mám, kam já jsem úplně najdeli od vás, já jsem kam asi tak 500 byl od vás. Jak daleko Super, seš od budu spawnu? Já. Jaké jsou kordy spawnu? 0-0. 0-0. Pojďte Já spinkat. Tak já 1000. jsem 672 a 440. Pojďte spinkat. Jo, Kubo, pojď to. On už Já má to musíte postel. šotkuj. Já to musíte Nemám. šotkuj, ten mám. Jedna. Můžu? Tak, Jo. jo. Můžete, výborně. Hej, já nevím, jak dlouho natáčím, no. Já se kouknu, jak dlouho natáčíme už 11 minut. Což je actually dobré, protože jako nepřišlo mi to zase tak dlouhá doba. Teda krátká. Takže to si kámo musím zahrát, jsem to napravdu, já si každý napíšel kámo 3 minuty. Je to kámo z 25 minut, jak jsem to včera asi do 10 stříhal. Kámo, jsem to skoro skapal. Aha, tak dobrý. Kubo, ty vole, tvůj ping se nějak uklidil, ne? Kuba, Před chvílí jsem měl 1000. Já vím. Já vím. Ne, nějak se to uklidnilo. 167. 167, super. Víš, co to znamená, když máš 167? Mám full copper armor. Ne, Kubo, to jsou. Proč? Berte, co jsi říkal? ne. Kamo, to je zase, budu muset pípat. Kamo, já mám normální pečené jídlo. Nemáte někdo andezit? No. Ne, ale tam skoro skapal. No, já slyším, jako kdyby si někdo házel potky, kámo, nebo co to. Já jsem to, však já jsem kámo to, však já máš zaplý moje sdílko, BTV. A já jsem ničil led. Matěj, já můžu extrahovat pro andezit? Ne. To nejde. No, Kámo, tady teoreticky má jde, být někde, protože- tady někde má být treasure. Jaký Tak si daj treasure, kámo? daj si FD a tam musíš najít 9. Tak jo. Jo, treasure, sorry. Jak 9? Jakože Daj si jo, F3. mám minut 215. No. A počkej.
Ty to tam nemáš. Co našel pevně. Ale ty to máš naopak všecko. Já vím. Já to mám ale taky naopak, jak se to dělá? To je na novějších verzích. A je to naopak. To je na novějších verzích na Fedru. Já to nemám Ok. naopak. To tam není. No, to tam není. To je důvod, Tam, proč kdybyste viděli, co jsem našel, kámo. A to radši ani nebudu říkat, Jsi protože našel nechceš továrnu na umělé Berte. Zase. Zase někdo se potnul. Bacha, jdou po nás. Kámo, tady nic není. Jako, Ne, dobrý, se stačí. Jakože les respekt. Tak boj. počkej. Já si to opět dám do druhé ruky. To bys mohl. Pejsa. Prasátka. Já si zapnu takový resource pack. To je videl skeleton. Tady označuje... To je videl skeleton for. Zapnu takový resource pack, který mi to je- zesílí zvuky mobů. Aby jsem věděl, jestli třeba tady u mě někde je kejvka. Co zase To nedělá chce? resource pack. Já mám resource pack, který mi zesílí moby. Jakože moby můžu slyšet na víc bloků ode mě. Kejvko, já našel kejvku. Já to mám být Já si prostě... Můžu se zeptat, kámo, Já kde našel je... kejvku, ve které nic. Tam more Franto. Mě taky volal fronta. Aha, super. Já nemám ani jeden. Někomu se topí dok. Kámočko, mi zostalo, mi zostaly kámo 2 hápka, ale mě chytil on. Hej, Lush Caves. Já našel Lush Caves asi. Franto, vlastně něco. Jídlo... Já chytil creeper, mě zostaly 2 hápka. Jo, CS. Kámo. Já bych nemohl, kdyby si chcípl. Já nikdy neumírám. Dali bychom secret výlet. Já hledám To bychom nikdy neudělali. Proč jsem vyhodil štít místo mapy? Tak tohle je hodně nebezpečný. Je tam nebude. Ale stejně tu nic není, fakt super. Miluju tyhle místa. To je Andesit, já chci diorit. Hej, já si jdu udělat halbu. Kámo, to jsem já našel za Jídlo mě- točil? Furt tam musí štěkat ten pes. Tak se vypít z dílku. A 17 jak minut. třeba Já to dám na mňoukat? 20, já to dám na 20. Takže ten pes třeba jakože mňoukat, nebo jako... Ale tak Musí. chceš, aby ten pes byl fanboy? Chci, aby byl jako já. Cože? Cože rety? Že jede ty. To tam nedávej. Nebo to vypípni. Kuba je rety, Ne, potvrzeno. Vypípni to. Kuba je retyho fanboy. Co kdyby to viděl někdo z hideoutu, vypni to. Kde je hideout? Tady to všechno. Mám ten diorit, jak jsi chtěl. Hele, já se Ne, andezit, sorry. Mám andezit. Ty. Tak jo, prosím, hodně načeš. Ale mě za chvíli breakne. Já už to video tady budu ukončovat, takže tady to bude poslední záběr, co uvidíte z tohohle videa. A za Je to čau.